Jaké události přineslo pondělí 18. listopadu, se dozvíte právě teď. Jsou tu odpolední zprávy na Primě. Vítejte u nich. Dobrý den. Lobista Marek Dalík je na svobodě. Znojemský soud ho... Provoz na Pražském okruhu dnes zastavila tragická dopravní nehoda. Poblíž Jesenice se srazily tři kamiony. Jeden z nich začal po nárazu hořet. Z návěsu se navíc vysypal náklad. Bilance nehody je bohužel tragická. Jeden řidič zemřel, další je pak zraněný. Už za 10 dní skončí těžba černého uhlí v dole Lazy. Tripartita se dnes nedohodla na zvýšení minimální mzdy. O jejím růst. Další případ útoku vlků na ovčí stádo. V Půlčíně na Vsetínsku strhly šelmy celkem 3 ovce. Paradoxem je, že stádo patří tamním ochráncům přírody, kteří učí chovatele, jak se útokům nejen vlků, ale i medvědů nebo rysů bránit. Kovy za 2 miliardy korun ze státních hmotných rezerv chce prodat Ministerstvo průmyslu a obchodu. Podle šéfa rezortu Karla Havlíčka už stát takové zásoby nepotřebuje. Podle opozice chce ale vláda získanými penězi jen lepit díry v rozpočtu, které sama udělala. Situace na hongkongské univerzitě se vyostřila. Po víkendovém obléhání se policie snaží protestující studenty z areálu vytlačit. Ti se tak ocitli v pasti. Uvnitř budovy jim docházejí síly. Rektor jim sice nabídl klidný odchod, to je ale pro studenty neakceptovatelné. Znamenalo by to totiž vzdát se policii. Oheň podpořený silným větrem včera v noci zničil bývalý kabaret v centru Českých Budějovic. Plameny pohltily celou budovu a ohrožovaly i sousední obytný dům. Hasiči museli vyhlásit druhý stupeň požárního poplachu. Reportáž připravujeme do velkých zpráv v 18.55. Z těch odpoledních je to vše. Já vám přeji krásný večer.